pouze losovali. Tak jak jsem říkal Michalovi, už to moc nejde, je tam odpojený rozdělovač, ale to se stíhne. Nalivka, to už není. Dobře, tak tento tým už nevyhraje. Je to přesně tak, jak říkám. Prostě, chlapi, hlavně to dokončte, jo? Pojďte pozbudit tento tým, který je v totálním rozkladu. Makej! Tento čas se zapíše do historie, ano, víte, že všechno jde. Jeď, jeď, to plný plný na terče. A podařilo se dokončit dokonce pod minutu. 53,264. Váš pokles patří týmu muži do 40 let.